Jordan a Tech tu zůstanou, ostatní za mnou. Tajemný obchodník najme skupinu bývalých žoldáků na nebezpečnou misi do země nikoho. Jejich úkolem je prověřit starý nacistický bunkr, kde se během druhé světové války odehrávaly hrůzné experimenty. No do prdele. Bože. Myslím, že to půjde. Čeká tam na ně překvapení. A můžeme prozradit, že příjemné překvapení to rozhodně nebude. Ne. Bunkr smrti. Uvidíte na horor filmu.